Vítejte u dalšího dílu podcastu Offline Štěpána Křečka, vašeho zdroje inspirace a příležitostí ze světa investování. Všechny díly podcastu naleznete na webu investice.cz. Přejeme příjemný poslech. Tentokrát jsem si do offlineu pozval Magdalénu Souček, vedoucí partnerku EY v České republice a pro část střední a jihovýchodní Evropy. Magdalena Souček v roce 2007 získala cenu nejvlivnější žena českého biznesu a rovněž byla prezidentka americké obchodní komory. Tento díl bude o soutěži Podnikatel roku a také o tom, jak se česká a globální ekonomika vypořádává s pandemí koronaviru. Dámy a pánové, odpojte se. Offline Štěpána Křička právě začíná. Dobrý den, paní Souček, jsem rád, že jste přijala mé pozvání. Dobrý den, děkuji za pozvání. My máme před sebou celou řadu zajímavých otázek. Vy jako žena, která působí dlouhodobě v českém biznesu, dokonce jste byla vyhlášena jako nejvlivnější žena českého biznesu, nám určitě dáte zajímavý náhled na celou řadu otázek a proto bych se chtěl na začátku zeptat, jestli vnímáte, že se nějak změnilo prostředí v České republice, co se týče podnikání. Jako určitě ta změna byla veliká. Já jsem se vlastně vracela z Ameriky hned po revoluci, začátkem roku 90. A to jsme tomu tady přezdívali The Wild East, čili Divoký východ. A nebyl legislativní rámec, že vlastně legislativa vznikala. Pak přišla kuponová privatizace. Pak tunelování a bylo to prostě opravdu divoké. Já bych řekla, od té doby jsme samozřejmě ušli kus cesty. Následně potom se začaly tvořit zákony, které upravovaly biznis, upravovaly podnikání, upravovaly etiku podnikání. Um, takže ušli jsme kus cesty, ale stále nejsme tam, kde je západ. Mm -hmm. Já to vnímám tak, že tedy na začátku ten rozdíl byl enormní, trošku jsme ten rozdíl snížili, ale pořád tedy nějaké rozdíly existují. V čem vlastně panují největší rozdíly mezi Českou republikou a Západem? Já bych řekla, že to je to, co v zákonech není. A to je prostě ten náš osobní morální kampas, osobní hodnoty a osobní zodpovědnost jednotlivých lidí. Tady si myslím, že je hrozně vidět, že vlastně nám tady chybí těch 30 let, kdy tyto hodnoty byly komunismu trošku pokřivené a bude ještě trvat asi generace, než se to trošku narovná. I tatíček Masaryk vlastně říkal, že opravdu v demokracii zažijí až děti našich dětí, to znamená ty, které v jeho případě nebyly nějakým způsobem ovlivněny monarchií, v našem případě by to bylo, že nebyly ovlivněny komunismem. Uh -huh. My, když sledujeme některé to dění na západě, tak mám někdy pocit, že i tam se od toho ideálu trošku začínají vzdalovat. Máte taky ten pocit, anebo to jde pořád dopředu? Možná máte pravdu. Já myslím, že politicky žijeme ve velmi, velmi zvláštní době. Máme vlastně nacionalistické tendence se projevují stále víc, země se uzavírají jedna druhé, máme tady téměř válku mezi Čínou, teda myslím tím obchodní Čína, USA, máme tady Brexit, máme extrémní obavy o ochránění hranic, migrace. Prostě je to velmi, velmi složitá situace. Mm -hmm. A myslím si, že to určitě ovlivní i ten, ten biznes. Významný rozdíl, aspoň jak já ho vnímám, a postupně se ty tendence dostávají i do České republiky, spočívá mezi tím, jak jsou vnímáni muži a ženy. Dříve v České republice byl biznis hodně dominantní, co se týče mužů, ale možná, že se tak jako na západě ta situace trošku mění. Vnímáte pořád, že by například muži byli trošku zvýhodňováni před ženami, co se týče českého biznisu? Tak určitě ano. Ale než se dostanu k tomu, tak bych možná řekla, že když jsem se vracela z té Ameriky v roce 90, tak jsem to tak vůbec nevnímala. Tak jsem si myslela, že to tady bude stejně, jako to bylo v Americe. ano to nebylo. Dám vám jeden příklad. Když jsem šla na univerzitu, abych tam navázala kontakt s, rektorem, s děkanem, jakože bychom chtěli brát ty absolventy těch škol, tak oni mi to říkali, no víte, ale tady je jeden problém. Většina těch našich absolventů jsou děvčata. A já jsem si říkala, no a jako co, jo. Takže, takže historicky jsme, jsme trošku pozadu, jakožto Česká republika oproti okolnímu světu. Nicméně i tady se to mění. Mění se to, řekla bych teď, poměrně, poměrně rychle, ale já bych řekla, že muži jsou, jsou historicky upřednostňováni nejen zde, ale vlastně po celém světě, což je dáno tou historií. Že? Ženy byly v té jeskyni, dělali tam oheň, pečovali, muži byli na lovu, že? takže ten rozdíl tam prostě opravdu je a historicky tyhle, ty, tahle ta stigmata tam prostě jsou. Jo. Já osobně na žádné skleněné stropy nevěřím. Nemám ráda a nevěřím na kvóty, protože si myslím, že na tu, kterou pozici má být ten nejlepší kandidát, ať je to muž, anebo je to žena. Což v dnešním světě je to trošku možná už i opačně. Obzvláště v mezinárodních firmách se někdy upřednostňují ženy právě kvůli těm kvótám, ale myslím si, že to není dobře. A myslím si, že je to otázka prioritu těch žen, že ne každá žena chce budovat tu kariéru a ne každá prostě to má takhle nastavený, takže bychom je tam neměli tlačit, když tam sami nechtějí. Ale musí mít tu rovnou příležitost a tu já jsem teda historicky vždycky měla a já sama prosazuju ve firmě, že to tak jako je. Uhum. Mně se vlastně v tomhle třeba líbí koncept filharmonií po světě, kdy některé z nich vybírají do svého tělesa nové členy, takže hrají za plentou, nikdo neví, kdo to vlastně je a jenom podle toho výsledku, který předvedou, se přijímají noví členové a tam tedy pohlaví nehraje žádnou roli. To je moc hezký, teda to jste krásně řekl. Já k tomu ještě jednu poznámku, jestli můžu, to je takové české specifikum, že historicky si myslím, že česk české ženy mají menší sebevědomí. Uh -huh. A e, takový to sedávej panenko v koutě, budeš-li hodná, najdou tě, e, tohle přísloví tomu moc nepřidá, že jo. Ale pozitivní zpráva je, že když jsem se chystala na ten podcast s mým marketingovým ředitelem, který je o 20 let mladší, tak vůbec nevěděl, co to tady melu. Takže je vidět, že už se to generačně mění. Uh -huh. eh, možná další bariéra, která bývá někdy zmiňována, je bariéra věková. Často eh, se setkáváme s názorem, že příliš staří podnikatele nebo naopak příliš mladí podnikatele také jsou na tom trhu trošku pozadováni, protože buď nejsou zžití s novými technologiemi nebo nemají dostatek zkušeností. Myslíte si, že to je také doména českého trhu, anebo ta věková bariéra tady spíše není? To si skoro nemyslím. Nevím, jestli není, ale rozhodně to není jakoby diskriminace. Já je řekla, že jako vždy kombinace těch dvou prvků je je prostě velmi důležitá a optimální, že teda zkušenosti a moudrost těch starších jsou v podstatě nenahraditelné a zase na druhou stranu ta energie nadšení a nebojácnost těch mladých, kteří se nebojí zkoušet nové postupy, prostě dělat nové věci, tak to je taky velmi důležité. Takže je prostě důležité tohle to správně skloubit. Nevím, jestli jste viděl film Intern s Robertem De Niro a Han Anne Hathaway, neviděl jste to? Asi, asi ne, omlouvám se. To je americký film a pojednává o tom, jak penzista prostě takový ten starý exot, jako by si vdá na sebe v oblek kravatu, vezme si tašku a jde pracovat do nějakého startupu jako intern. No a teď tam všichni pobíhají v těch žínách a na prknech a teď on tam jako opravdu jako dinosaur mezi těma, mezi těma mladýma. A tam v tom filmu je krásný vědět, jak nakonec za ním všichni chodí a jak jim všem radí a jak prostě přesně to, co říkám, skloubit tu, energii a nadšení načení toho mládí s těma zkušenostmi a s moudrostí toho stáří, že to jako funguje nejlíp. Nemáte pocit, že možná v České republice jsou ty zkušenosti možná trošku podceňovány a naopak na ty starší lidi se vnímá, se nahlíží tak, že už zkrátka patří do důchodu a těch zkušeností si dostatečně nevážíme. Možná i kvůli tomu, že pracovali právě v tom minulém režimu a možná, že už tolik nevnímají ty nejnovější trendy. Já myslím, že záleží na tom, kdo je to ten starší, že někteří e, poměrně mladí se vlastně chovají a tváří jako starší, a někteří agilní starší jsou vlastně jako by mladší a tu energii mají a chtějí se dál vzdělávat a pracovat s, těma s těmi technologiemi a vlastně s tím mládím. Takže já myslím, že záleží jedinec od jedince. Aha. Ale obecně jako máte možná pravdu, že, že je to tady trošku těžší než zase na tom západě. Vy jste perfektně jazykově vybavená, hovoříte čtyřmi jazyky, ale to není případ většiny Čechů a česka, čeština je trošku specifický jazyk, a proto pro ten mezinárodní biznis je potřeba velmi dobře ovládat ještě další jazyky. Myslíte si, že právě jazyková bariéra limituje Českou republiku a to, aby se naše produkty dostaly na zahraniční trhy? Určitě ano. Myslím si, že vlastně nemusíme chodit ani daleko, jako někteří naši ministři, také nevládnou angličtinou, takže to i pozici České republiky trošičku um, vlastně nepřivede k tomu stolu, bych to tak řekla, o, aby se plnohodnotě mohli zúčastnit těch všech debat a diskuzí. Ale dobře, to je politický život. Když to vezmu prakticky, tak um, zase musím říct, že když jsem se z té Ameriky vrátila, tak uh, jazyková vybavenost těch mladších, říkejme tomu konkrétně velmi dobrá e, znalost angličtiny, e, byla vyšší. A já to přičítám tomu, že prostě po té revoluci byl hlad cestovat, takže většina z nich někam vyjela, e, buď to na nějakou brigádu, nebo na nějaké studium v zahraničí a prostě prakticky ten jazyk e, měli zvládlý. Zatímco nynější absolventi, bych řekla, že mají skutečně nižší úroveň té angličtiny, a zřejmě proto, že tedy už necestují, že vlastně ta jejich e, znalost se vlastně mají jenom ze školy. Že? To, je, to je zajímavé, jako kdyby se ten vzdělávací systém zhoršoval a produkoval horší absolventy. Co se týče jazykové vybavenosti, tak ano. Ale jak říkám, já myslím, že oni to doháněli... E, tím cestováním, což už v dnešní době není tak lákavé. No dneska za covidu už vůbec, že jo, ale víte, víte, jak to, víte, to myslím. No. A myslíte, že v jiných odvětvích a předmětech jsou ty současní absolventi dál, než byli jejich předchůdci? Asi ne. <laughs> jako reforma školství je potřeba. <laughs> ale kdyby se vrátila k tomu jazyku, já obdivuju třeba Holandiany, jo. Ty jsou malý národ. Holandština jim asi tak stejně platná, jako nám čeština. Ale každý Holanďan mluví při nejmenším, že jo? Německy, anglicky, holandsky, případně ještě francouzsky, jo? Takže jako malý národ věděli, že se oni musí přespůsobit, a ne, že když jste v Česku, tak mluvte česky, že jo? Velmi podobně to je třeba i ve Švýcarsku. Přesně tak. No. A tak tam mají ty tři kantony, že jo? Tak tam mají vlastně tu italštinu, eh, francouzštinu a němčinu, takže taky musí nějak, no. My se vlastně celou dobu tady bavíme o tom, že Česká republika aby se pořád snaží dohánět země na západě. Možná, že ten étos tady už je 30 let, docela dlouho. Myslíte, že se někdy dostaneme do stavu, že naopak to zahraničí bude chtít dohánět nás, že bychom předběhli některé země, ke kterým jsme zhlíželi a že se konečně dostaneme do pozice, že se nebudeme chtít srovnávat s ostatními, ale že zkrátka už budeme stabilizováni na nějaké rozumné úrovni. A já myslím, že nám do určité míry chybí sebevědomí, že jsou určité obory, ve kterých globálně excelujeme, jako třeba s nanotechnologie nebo antivirové programy, cybersecurity a také e-commerce. Kdybych měla uvést příklad, tak například firma MES, neboli Magna Energy Storage, který, který otevřeli v září, tohoto, v září, tohoto, roku, je vlastně globální lídr v segmentu výroby úložišť energie. Um, takže tahle, ta, firma vlastně přesahuje nejen hranice České republiky, ale také Evropy. Prostě je to opravdu globální, velmi, velmi, významná, velmi významná věc. Nebo když vezmu ty antiviry, tak Avast, se stal vlastně teďka, se dostal do indexu FTSE 100 na velmi, velmi prestížní prestižní index v, na anglické burze. A nebo třeba průša 3D tiskárny, ten má 20% podíl na celosvětovém trhu těch 3D tiskáren. Uhum. A měli jsme tady i celou řadu dalších velmi úspěšných projektů. Mně to teďka třeba napadá projekt Kivikom, který zde teďka zrovna má problémy kvůli té koronavirové krizi, ale taky jsme to vlastně velmi úspěšně vyváželi do zahraničí. je budu o Kivy mluvit. <laughs> tady bych ještě to e-commerce trošku zvýraznila nebo vyzvedla. Česko je rájem e-shopu. Máme tady nejrychleji rostoucí e-commerce trh v Evropě. Máme, abych řekla čísla, 16% nárůst, zatímco sousední Rakousko má třeba 8%. A máme nejvyšší poč, počty e-shopů per capita. Celkově je to přes 40 000 e-shopů. A s tím souvisí nejen ty e-shopy jako takový, ale uh, má to vlastně dopad na širší ekosystém služeb, jo? třeba okolo toho. Funguje například zásilkovna Simona Kionková, velmi rostoucí biznes, žena podnikatelka. Takže, takže ten e-commerce je tady taky velmi vyvinutý. To je pravda. možná, že i kvůli koronavirové krizi se ještě více nabůstuje ten růst e-commerce. A je pravda, že celá řada obchodů přechází z kamenných poboček právě do virtuálního světa ukazuje se, že jednak je to tedy hygieničtější, nehrozí tam žádná nákaza, ale že si na to zvykají i zákazníci, protože můžou snadno porovnávat a zboží na internetu, nemusí stát žádné fronty a je to i pohodlnější. Čekáte, že podobné dvouciferné růsty budou i v následujících letech pokračovat? Určitě ano. Já myslím, že to souvisí s tím novým prostředím a v té digitalizaci, kde jsme se teda takhle velmi rychle odstli. Mm-hmm. Uh -huh. My jsme slyšeli to srovnání s Rakouskem. Možná, že u toho Rakouska bych se ještě chvilku zastavil. Ona je to totiž země, já bych pořád řekl, nám nejbližší, i když samozřejmě mnozí lidé si myslí, že máme nejblíž ke Slovákům, tak ale řekl bych, že historicky spíše k Rakušákům. Polskou herská monarchie, císař pán, že? <laughs> Přesně tak. Dokonce byly doby, kdy byly společně Společná zasedání Národních bank v Rakousku a v České republice a člověk by nepoznal, kdo hájí jakou zemi, protože v Rakousku byl pan Novák, než to u nás pan Singer a šlo to i do míst viceguvernéru a tak dále. Když bychom se srovnali s tím Rakouskem, oni samozřejmě nemají zkušenost s komunismem, který nás pomalil. Je to země, kde se žije krásně, v České republice se také žije moc dobře. Myslíte, že někdy to Rakousko předeženém, aby se oni srovnávali s náma a ne naopak? No, já myslím, že se to řekl hrozně hezky, že jako tam neměli ten komunismus, takže tam pokračoval ten západ a myslím si, že to je tam pořád vidět. Ale kdybych měla být pozitivní, tak jak jste to řekl, bylo to za Rakouska a Uherska, tak proč by to nemohlo být zase někdy v budoucnu. Jo? Ale to přerušení toho podnikání v komunismu jako je tam určitě znát. Já můžu ocitovat HDP na osobu, kdybyste chtěl. Prosím. HDP na osobu podle parity kupní síly dle OECD 2019. Takže prosím, Česko je na 27. místě s průměrem 39 741 dolarů. Rakousko je na osmé místě, v průměru 55 513, takže skoro o 40 výš. Hmm. Mimochodem, EU je 43 561, takže někde mezi. Tak možná aspoň ten průměr Evropské unie jsme brzy mohli dohnat, jestli bude pokračovat konvergence naší ekonomiky. Hmm. A ta konvergence je taky docela problematická, jako já to vím. Vezměte si, že spousta šikovných lidí jezdí pracovat do Rakouska a do Německa, kde vykonávají stejnou práci za mnohem větší mzdu. Takže ten růst mest nás taky, myslím, tady trošku brzí. A čím myslíte, že to je, že tady v Čechách jsou nižší mzdy za stejnou práci? Je to tím, že kapitál vlastní zahraniční společnosti a pak odchází na dividendách? A nebo to má ještě nějakou jinou příčinu? Já si myslím, že to je. Podniky se bojí, aby byly dostatečně ziskové. Takže je to otázka, kolik je zisku a jak je drahá ta pracovní síla a za kolik se ten produkt prodá. Takže je to taková, já bych řekla, tržní. Ta, ta ruka kapitalismu by tam měla zafungovat a mělo by se to nějakým způsobem vyrovnat. Pak se můžeme bavit o tom, jestli je to efektivní, jestli pracujeme efektivně jako v globálu, jo, ti jedinci, kteří pracují a. a Dostávají za to v tom Německu víc, to jsou ti jedinci. Pak, jestli jsme dostatečně efektivní v té práci, jestli máme dostatečnou přidanou hodnotu, nebo jestli jsme ta montovná, jak se občas říká. Tohle to jsou všechno faktory, které myslím, do toho nějakým způsobem vstupují. Ale přijde mi jako ne neadekvátní, že v sousedním Rakousku nebo Německu za stejnou práci mají vyšší peníze. Vy jste partnerkou společnosti EY v České republice. Je to společnost patřící do velké čtyřky, pravděpodobně každý posluchač zná. A společnost EY pořádá soutěž podnikatel roku. Mohla byste trošku představit našim posluchačům tuto soutěž? Soutěž podnikatel roku je nádherná soutěž, je to moje srdcová záležitost, protože já jakožto partnerka uh, tuto soutěž zaštiťuju. Uh, soutěž EY podnikatel roku vznikla před více než 30 lety ve Spojených státech amerických. A jejím cílem je vyzdvihnout vynikající podnikatelské osobnosti, které by mohly být příkladem těm začínajícím a těm druhým a prostě motivovat. Jsou to většinou krásné příběhy. Tato soutěž se pořádá po celém světě, v každé zemi je vlastně, buď to jsou regionální kola, nebo je potom kolo zemské, nebo i ne, zemské kolo, národní, pardon, národní. A národní vítěz potom jede do Monaka, kde se odehrává mezinárodní finále a porota vybírá mezi těmito národními vítězy toho mezinárodního. Takže to je princip uh, této soutěže. V České republice probíhalo 20 let, takže letos, bylo, letos byl 20. ročník, kde tedy paradoxně vyhrál Oliver Dlouhý, což byl náš, myslím, nejmladší vítěz. No a jak už jste zmínil, Oliver je v tom cestovním ruchu, takže hnedka po vyhlášení soutěže začal mít velké problémy se svým podnikáním, ale my jsme se k tomu postavil opravdu čelem a se svých zaměstnanců nepropouštěl a vyvíjí prostě nové produkty, nové služby. Takže tady se ukazuje ten, ten podnikatelský duch a ta síla toho podnikání. Hmm. Možná, kdybyste ještě zmínila, jak výherci vyhráli v těch minulých letech, to může být velmi zajímavý. Ta historie už je asi velmi dlouhá a bohatá. Uhum. Uhum. No ale tady vám teda budu muset vyjmenovat všech 20, protože kdybych si vybrala jenom někoho, tak by to mohlo být jako ošemetné. Tak pojďme <laughs> do toho. Takže Oliver Dlouhý byl náš letošní poslední 20. vítěz. O tom jsem už mluvila předtím, to byla firma Alkaplast, Radka Prokova a František Vabyčovič z Moravy taky velmi um, se věnují, kromě um, alkaplastu, jejich výroby sanitárních zařízení, um, mají um, rezervaci nebo avinařství a prostě věnují se vínu a věnují se prostě přírodě, takže to je moc hezký. Předtím byl Lubomír Stoklásek, agrostroj Pelřimov, pak byl Petr Chmela Teskoma, to známe všichni hrnce Skleničky, Zeněk Pelc, GZ Media, jsou zase gramofonové desky, Vlastislav, Vladislav Bříza Kohinor, čili tušky pastelky, Jiří Hlavatý z Juty, František Piškaněn Hopy, to jsou takový ty nákladňáky se zelenými nápisy, co převáží logisticky potraviny z jednoho konce na druhý, Janis Samaras Kofola, bratři Valachové Walmark, no a pak už zmíněný Avas, to byl Edvard Kučera, mm -hmm. Vladimír Kovář Unicorn, Tomáš Březina firma Best. Pavel Juříček, firma Brano, čili jsou částky prostě dodávky do aut. Radím Kučera, Student Agency, to známe, ruté autobusy. Um, Miroslav Řihák, Anekt. Zbyněk Frolí Klinet, to jsou ty postele, které se taky vyváží do, do Ameriky. Kvido Štěpánek, Izolit Bravo, Zdeněk Jandejsek, uh, firma Rabbit. A první vítězkou byla žena, a pokud jsme dlouho žádnou neměli, a to byla Kateřina Janků z firmy Moravia IT. No tak samé známé společnosti a všechny, pokud se nepletu, pořád působí, takže z toho vybrali opravdu velmi správná jména. Jo, z toho mám radost, že jsme to vždycky vybrali a že nikdo nepřestal podnikat. To jsem taky rád. Kdyby vlastně nějaký náš posluchač byl podnikatel a chtěl by se soutěže podnikatel roku zúčastnit, jaká kritéria by musel splnit, aby byl zařazen do této soutěže? Kritéria jsou jednotná po celém světě. Je jich šest a jsou jimi podnikatelský duch, v tom čestnost, poctivost a osobní vliv toho podnikatele, strategická orientace, finanční výsledky, inovace a celostátní a mezinárodní dopad. Protože přece jenom, když potom jste v tom Monaku, tak některé ty firmy jsou skutečně, skutečně velké a globální. Uh, takže z toho malého českého prostředí uh, jsme ještě tam vítěze neměli, ale věřím tomu, že že někdy to bude. Uh, velmi důležitá je teda také společenská odpovědnost a environmentální podnikání toho, toho biznesu. Ač to není kritérium jako takové, v posledních letech vlastně všichni vítězové v Monaku byli velmi zaměřeni na, na tuto stránku věci. My jsme v našich předchozích dílech podcastu často se věnovali tématu zelených investic, zeleného podnikání, zelených financí a tak dál. Jaký je vlastně váš názor tady na tu stránku věci? Je dobře, že se ta ekologičnost a udržitelnost zohledňuje v celém podnikání, anebo bychom se měli více orientovat čistě jenom na zisk? Tak dlouhodobá udržitelnost je velmi důležitá. Je to otázka, která je velmi diskutovaná ve všech velkých korporacích celosvětově. Je, je to skutečně, jak se to postavil, ta diskuze krátkodobý zisk teď hned, anebo firma bude prosperovat do budoucna a bude, bude na trhu i pro další časy. Aha. A pro letos mají podnikatelé opravdu velmi náročný rok. Přišla, řekl bych, studená sprcha, něco, co žádné modely budoucího vývoje nepředpokládaly. Já jsem nedávno dělal prezentaci na vývoj makroekonomických veličin a tu stejnou prezentaci jsem dal v lednu. A když jsem opravoval ty hodnoty těch výhledů, tak jsem si všimnul, že Vlastně všechny renomované instituce na světě se tak strašně spletly v těch odhadech. Ty odhady jsou úplně obrácené. To, co se očekávalo, že bude růst, tak je pokles. Zkrátka, koronavirus úplně zamíchal kartami a našimi předpoklady o tom, jak se bude svět dál vyvíjet podnikatelé musí velmi pružně reagovat na to, co se odehrává. Je to samozřejmě převážně všechno negativní, ale vidíte na tom nějaká pozitiva? Myslím, že ta situace je skutečně velmi složitá a právě tady se potom projeví ten opravdový podnikatelský duch. Takže vznikají samozřejmě nové produkty, nové služby. Jsou firmy, které na tom profitují, jsou firmy, které na to hodně doplácejí. Takže například ta nová řešení, máme průšak, ty 3D tiskárny, tak teď vyrábí štíty. Pak máme firmu um, CoroVent, což je, pardon, je to CoroVent jako plesní ventilátor, vyrábí to firma Miko v Třebíči. Um, no a pak jsme se bavili už o tom Oliverovi, který se soustředí na vývy, vývoj nových produktů a prostě na něco jiného, tak aby to podnikání nadále udržel. Uh -huh. Můžeme se teď bavit o tom, co, co je pozitivum, co koronavirus dal a co koronavirus vzal, jestli chcete. Určitě, to by mě také zajímalo. Já vím, že například technologické společnosti v IT sektoru, už jsme se bavili o e-shopech, ty to možná vnímají úplně jinak, než například společnosti z cestovního ruchu, hoteliéři či jiná zasažená odvětví, takže ten dopad je bez pochyby nerovnoměrný, ale zajímají mě další náhledy na tuto situaci je to částečně to, co říkáte, jako to, co nás posunulo nesmírně dopředu, je ta digitální, digitální svět, digitální inovace. V podstatě jsme za těch, řekněme tomu, ze dne na den, je to teda těch pár měsíců, jsme prošli takovým vývojem, který by nám za normálních okolností trval, řekněme, pět let. Jo, že prostě schůzky online, přešli jsme ze Skype, který nefungoval na Zoom nebo na Teams, prostě Najednou jsme se ze dne na den museli naučit fungovat online, digitálně, virtuálně. Uh -huh. A ta digitalizace, my jsme totiž tady v těch 90. letech trošičku zaspali. Nemyslím my Česká republika, myslím Evropa jako taková. A vemte si, že tenkrát byli prostě na špičce. Firmy evropské, třeba Siemens, nebo prostě další výrobní evropské firmy. Dneska tam z těch firm už nikdo není. Dneska tam je Amerika a Čína, a jsou to všechno digitální, že jo. Google, Microsoft, prostě Amerika. Jo. Takže máme v té digitalizaci co dohánět, a vlastně ten COVID nás paradoxně v tomto ohledu. Uh, posunul velmi kupředu. Asi znáte ten, um, ten vtip, že co je největší driver digitální inovace. To znáte, ne? Předpokládám, že koronavirus. Přesně <laughs> tak, že to není to CEO, ani CFO, ale COVID. No. Uh, další věc je ta home office, že, že dřív um, se všichni tak dívali trošku z prsty na ty, kteří prostě chtěli pracovat z domova, home office. Bylo to v některých, v některých odvětvích trošičku jako zvláštní. Tam jsme taky zašli velmi daleko a ta flexibilita a práce z domova je určitě něco, co v nějakém rozmezí prostě zůstane. Mhm. Má to i tu druhou stránku, jak vlastně vytvoříte tu firmní kulturu, jak ty zaměstnance zaškolíte, jak jim dáte ty hodnoty, jak se oni vlastně mezi sebou, to je taky součást toho, že jak mezi sebou interaktují, když teda se vlastně nevidí. Takže e, tyhle z ty všechny faktory je, je potřeba balancovat. No, ono vlastně se říká, že větší část komunikace je nonverbální a možná, že ten Zoom, Teams a Podobné softwary dokáží přenést tu verbální komunikaci, ale stejně mám vždycky z těch konferencí po internetu horší pocit než z těch fyzických konferencí, na které jsme byli zvyklí. A mám tak trošku pocit, že to není úplně dokonalý substitut. Uh -huh. Jako určitě je potřeba nějaká kombinace. Ale já zase na, na tu vaši reakci vždycky, vždycky ten pocit nemám. A záleží to hrozně na tom, jestli máte skupinku lidí, který máte ve obraze. To znamená, máte je i na videu. Když je to videokonference s hlasem, tak je to vlastně, že tomu člověku vlastně jakoby sedíte blízko a nemusí to být nutně špatně. Mám jednu best practice. Měli jsme mít uh, velké setkání. Uh, velké, je nás asi 16 v tom týmu. Uh, Scházíme se, je to leadership team, scházíme se čtyřikrát do roka. Museli jsme zrušit, takže to bylo virtuální. No a, a řekli jsme: OK, ale uděláme social event. Takže v 6 hodin, prostě přes den jsme byli na tom, na tom videu a na tom kol. V 6 hodin teda budou všichni se skleničkou doma a byl prostě social talk, ale social talk spočíval v tom, že každý si vzal nějaký předmět, který ho nejvíc um, připomíná nebo jako. Co s ním rezonuje. Jsi... Jo. Takže jste se vlastně o těch 16 lidí dověděl mnohem víc, než byste se zrověděl u té večeře, kde byste seděl tady jeden vpravo, jeden vlevo, maximálně ještě jeden před vámi. Takže tohle zafunkovalo fakt skvěle. Tak mhm. to je taková bezpraktik, která mě přišla fakt dobrá. Možná ještě, jestli bych se mohl zeptat k tomu home office, Tak já mám takový pocit, že ten home office funguje skvěle prvního čtvrt roku, kdy samozřejmě všichni mají ještě návyky z toho, jak chodili do kanceláře, mají prostě na nějakou náplň práce, které se věnují, ale jakmile už jsou doma delší dobu, tak možná ta morálka trošičku se zmenšuje, možná se začne stávat trošku později, možná po obědě je trošku větší pauza, možná si tam člověk v tom nachází nějaké okýnka lenosti. Konec konců dříve se hodně hovořilo o tom, že by člověk neměl na pracovišti ani jíst, že by měl chodit i a to místo k práci by mělo být určeno opravdu jen k práci. Teďka se ty rozdíly mezi tím, co je doma, tím, co je v práci stírá, nemůže to mít ve finále negativní vliv na pracovní výkon? Zcela jistě. Jako, že bude home office do té míry, jaký je teď, to není možný. Jako musíme se vrátit k něčemu, co je někde mezi. Mm. Dobře. My vidíme tedy, že ten koronavirus určuje vývoj. Doufejme, že tu situaci zvládneme, že se určitě dostaneme asi neúplně do původního stavu, ale snad se mu nějak přiblížíme. Já bych vás jenom chtěla opravit, že si nemyslím, že se někde vrátíme k tomu, co bylo předtím. Jo? Obecně se mluví, že potom, že bude no, takzvaný new normal. A ten právě spočívá v tom, že bude to něco mezi tím, co jsme si teď říkali, čili že bude flexibilita, bude práce z domova, bude práce z kanceláří, budou, bude mnohem více digitálních um, online nových schůzek. Prostě bude to, bude to někdy mezi. Jo. A to si myslím, že bude velikánský dopady na. Um, Real estate, protože firmy se podle mě nebudou vracet do těch velkých kanceláří. Kanceláře budou, protože lidé se musí scházet, ale nebude to už v tom, v té míře. Takže ta bublina realitního trhu podle mě trošku splaskne, obzvlášť v těch ofisech. S tím vám souvisí pohostinství, restaurace. Když lidi nebudou chodit do práce, nebude potřeba tolik restaurací, nemluví o tom, že cestovní ruch se úplně změní, způsob zábavy, takže jako nebude to nikdy tak, jak to bylo. Když přijde vakcína, která by mohla vlastně všechny ty problémy s koronavirem odstranit? Ano, protože ten způsob práce už bude jiný. My jsme prostě udělali ten skok s tou digitalizací a takže způsob práce bude jiný, i když bude vakcína. Takže možná budeme mít normální zábavu, budeme se scházet a budeme cestovat, ale způsob práce. Už se to nikdy nevrátí do těch starých kolej. Mm -hmm. Další velká otázka, která je s tím koronavirem spojována, je, jestli ta globalizace už nezašla příliš daleko, kdy jsme všechno vozili ze zahraničí do naší země a pak ve finále, kdy jsme potřebovali, jsme tady neměli ani ochranné pomůcky a jestli by se výroba neměla více lokalizovat. Máte tady na to nějaký názor, nebo myslíte, že to, jak to bylo nastavené, je správně a díky té globalizaci jsme zbohatli a proto by měla dál pokračovat? Já si myslím, že, že ta globalizace, že přispívá k tomu ekonomickému růstu, ale faktem je, že negativní nálada proti globalizaci sílí a stává se to vlastně politickým tématem. Veřejnost očekává, že lídři ať už jsou to političtí nebo lídři uh, velkých podniků biznesu ve světě, se k této otázce nějakým zásadním způsobem postaví. A dá se očekávat tedy, že um, v podstatě dodavatelský řetězec, bych řekla, je znova velké téma a dá se očekávat, že dojde k nějakému nearshoringu, k nějaké regionalizaci um, toho trhu. Pak je otázka, které regiony, že to budou, se to teda bude Čína, USA a Evropa. Ovšem, Evropa se neschodla ani na vlastně postupu vůči koronaviru jako nějakým jednotným způsobem. Máme tady Brexit, máme tady ty všechny tendence nacionalismu, takže je otázka, do jaké míry vlastně ta Evropa bude jednotná. Takže já bych řekl, že to je velikánská, velikánská otázka. Uh -huh. A ta debata na toto téma, myslím, že probíhá a je dobře, aby probíhala a uvidíme. Uh -huh. Pojďme se podívat na další téma. Bavili jsme se zde o globalizaci, lokalizaci, s čím souvisí nástup nových technologií. Už tady byl zmíněn pan Průša, 3D tisk. V poslední době se také hodně hovoří o nástupu umělé inteligence, což nám umožňuje vlastně zpracovávat obrovské balíky dát a my tak dokážeme lépe predikovat, jak se společnost jako celé chová. Samozřejmě to, že zpracujeme hrobný balík dat, nám nic neřekne o jednotlivcích, ale trendy celé společnosti můžeme modelovat stále lépe. Děsí vás to, kam se to vydalo, anebo naopak máte s umělé inteligence dobrý pocit? To je složitá otázka. <laughs> Já si myslím, že je to nezadržitelný vývoj, takže prostě to se tak stane to je skoro sci jestli já si myslím, že to bude dobře nebo špatně. <laughs> a konečně konec konců vzniká nový obor, etika, umělé inteligence, kam až teda můžeme, kam, kam ne, že jo. Takže je to v podstatě otázka, jestli je to neřiditelné, jestli je to nebezpečné, nebo jestli je to pozitivní. Um, já si na to netroufnu odpovědět, je to určitě Nezadržitelné, takže prostě tam jdem a jde o to, abychom to co nejlépe zvládli. Mm -hmm. Já už jsem slyšel o konceptu chytré ledničky, která bude objednávat dětnější potraviny, když člověk bude mít zrovna nadváhu. Slyšel jsem o konceptu chytré celé domácnosti. Nevitrácí se tak možná svoboda lidí, kteří se občas chtějí dát druhou večeři pozdě v noci, i když je to nezdravé, kteří možná občas si chtějí dát pečené koleno, i když by ho zrovna neměli jíst. Já doufám, že pořád ten člověk si bude schopen koupit to koleno nebo tu jetrnici, aniž by mu to ta lednička objednala, že bude mít tu svobodu jít do obchodu a koupit si to, i když teda nevím, jestli půjde do obchodu, nebo jestli to bude se sám někde online objednat, to je taky otázka. Uh -huh. uh... My jsme se zde bavili o různých úspěšných podnikatelích, kteří vyhráli v soutěži Podnikatel roku a všimnul jsem si, že byla vlastně zmíněna průřezem různá odvětví zpracovatelský průmysl, online průmysl a tak dál. Jsou nějaká odvětví, která byste do budoucna favorizovala jako ta úspěšná a naopak některá odvětví, která spíše budou upozaděna která patří do staré ekonomiky a již mají to nejlepší za sebou. Možná jste si všiml, že vlastně historicky to začalo IT. To byla ta paní, ta paní Kateřina, ta první žena. Pár IT firm tam bylo a pak se to nějak zvrhl do těch kamenných domů a těch tradičních výrobáků. A vlastně teďka byl tam pan Kučera a pak zase výroba a teďka byl Kivy. Takže myslím si, že ty technologie a služby budou nabývat větší důležitosti a asi uvidíme větší, více podnikatelů z, těchto oblasti, z této oblasti. Uhum. A naopak tedy ta stará ekonomika teda bude zkomírat a už třeba ten zpracovatelský průmysl nebude číslo jedna. Asi tak. Já bych se ještě chtěl zeptat, protože jste žena, která má obrovské zkušenosti z auditu. Auditujete celou řadu různých firm, podnikatelských záměrů a tak dále. Mění se? podnikatelské rozhodování a vůbec uvažování o investicích s tím, co teďka vidíme v souvislosti s extrémně uvolněnou měnovou politikou, kdy v zásadě centrální banky po celém světě snížily úrokové sazby k historickým minimum. Mnohdy jsou záporné úrokové sazby v bankách na vkladech a vidíme celou řadu absurdit, které ale jsou současnou realitou. Já myslím, že signál je jednoznačný. Neukládejte peníze na účtech, ale dávejte to do ekonomiky. Takže ta likvidita je, ty podniky mohou investovat, což nás trošku, což je ten rozdíl proti krizi 2008, takže, takže peníze tady teď jsou. Věřím, že, že podniky investují a že investují právě do těch nových technologií, které budou tolik potřebovat, aby se převrátili v tom, v tom, novém světě do nějakého nového business modelu. Takže to je to pozitivum. A negativum toho je, že drobným středatelům nebo prostě fyzickým osobám chybí nástroje pro bezpečné uložení prostředků s kladným výnosem a díky tomu teda se vlastně investuje do akcí, do, do realitního trhu, takže podle mě máme realitní bublinu. Máme, máme bublinu v Akciovém trhu, protože vlastně lidé hledají ty investice, které by jim něco přinesly, protože ty banky jim nic nepřinesou. A máte nějakou predikci toho, jak by to mohlo dopadnout, jestli sice jsou některé firmy nadhodnocené reality drahé, ale dá se vůbec očekávat, že by se to někdy mohlo změnit. Já mám spíš pocit, že na trh tečou další a další peníze a že reality budou ještě dražší a akcie a firmy znova ještě dál vyrostou. Já si myslím, že ty, které mají tu budoucnost, tak určitě porostou. Takže já třeba sama se snažím investovat do kvalitních akciových titulů, který bych doufala, že i když by byla nějaká oprava na trhu, takže tyto firmy prostě přežijí, to už by muselo skolabovat celý svět. Jo. Takže eh, některé ano, nebo ty, co mají ten reálný základ, tak porostou. Eh, podle mě se to dost pročistí, protože až ne každá firma bohužel dá ten nový business model v tom, co nás teďka po koroně čeká, Um, takže asi tak, v reality si myslím, že korekce nějaká bude. Uh -huh. A týká se to všech typů realit, anebo jenom bavili jsme se zde o hotelích, které jsou ve špatné situaci, ale třeba mám takový pocit, že lidé se postupně stěhují z větších měst na periferii, kde je více přírody a menší možnost nákazy. Je možnost, že se i tyto reality sníží na ceně, když je po nich stále větší poptávka. No, když to asi není tak vyšplhané, tak ne. A možná, že v těch lokalitách mimo Prahu to asi tak vyšplhané není ta, ta cena. Um, tady s tím že pak souvisí ty, um, ty nízké úroky a, to, a riziko, že prostě lidé se přes příliš zadluží na různých úvěrech a vlastně tím se dostávají do většího rizika. To je jenom na okraji, to nesouvisí nudně s tím bydlením. Je, je pravda, že aktuálně je průměrná úroková sazba na hypotékách nižší než inflace, takže to může mnoho lidí motivovat k tomu, to aby si věry vzít, přesně tak. Brali. Paní Souček, já vám moc děkuji, že jste byla hostem offlineu. Chtěl bych se zeptat, jestli máte na závěr nějaké poselství pro naše posluchače. No, tak poselství je asi to, že, jak říkám, že se do toho starého světa nevrátíme, že to lidstvo, lidstvo vlastně se posouvá v těch cyklech. Někde jsem slyšela, nějaký chytří pánové napsali knihu, že jsme teďka v zimě. A že přijde jaro. A přijde jaro ne ve smyslu jarního jako období, jakože leden, ale přijde jaro ve smyslu toho cyklu, že se teda odrazíme od dna a ta nová realita uh, bude a měli bychom si hledat v ní to nejlepší a třeba bude lepší než ta stará. Mhm. Moc krát vám děkuji, že jste byla naším hostem. Děkuji moc krát. krát no. Naschledanou. Líbí se vám podcast Offline Štěpána Křečka? Tak to se vám bude líbit i podcast BHS Express, který vychází každý všední den. BHS Express je zaměřen na komentování aktuálních témat a přináší nové úhly pohledu. BHS Express to jsou denně čerstvé informace z trhů a ekonomiky.